Tak ahoj, právě jsme přijeli na něco s Lorencem, ani sám nevím, jak to tady, nějaký výběžek s Lorencem a je to poslední díl z Madeiry, nechali jsme si ho právě schválně jako poslední, protože se vypravíme na konec tady tohohle z toho východního výběžku tady na Madeiře, takže ten trek má zhruba tam a zpátky, co nám dávali lidi za info, tak prej to má, tak do 3 hodin to zvládneme tam a zpátky, takže přijeli jsme semka už rána v 9, vidíte, že ještě sluníčko je docela jako nízko. Tak, ten trek nám začíná tady, jak je ten kruháč, tady už vlastně dál ani nedojedete, takže mě zaparkujete, ten trek začíná tady, Ponta de São Lourenço, vidíš to něco s Lorencem, jsem říkal. Pěkně tady fouká, na dron začínám pomale zapomínat, tady vlastně můžete vidět, jak to začíná, ta cesta před náma. Jako, nebo je to asi procházka růžovým sadem, jak jsem ti sliboval. Jak jsem ti říkala, že to bude mnoho. Já jsem ti říkal, že to bude romantická procházka. Poslední den. A další letadlo, a další letadlo. Se nacházíme tady v tom pásmu toho letiště přistávací. Pro odsadě, nevím, 5 kiláků vzdušnou čarou letiště. Cirka. A takže i kdyby tady chtěl bych zletnout s dronem, natočit to, tak stejně ani ten dron nezlítne. Kde jsme? Ochranné oblasti. Ochranné oblasti, to možná pro... Toto je ochranná oblast. Tak dostáváme se na první výhlídku. Wow. Koukejte lidi, ještě jak je to z rána také nasvícené právě. Pěkně tady fouká teda. Dost tady fouká. Tak jsme zhruba v polovině cesty, ale koukejte na to, na ty schody, jo. Tam vlastně v dádu, jak jsou dovidět ty palmy, tam je to parkoviště, tady máte první vyhlídku a tam vlastně můžete vidět, jak jdou na protější kopci lidi. Další vyhlídka v pořadí číslo 2. Prosím. Co, líbí se vám to? Napište do komentářů, jestli by to stalo za to, to tady navštívit, abyste to viděli na vlastní oči. Já si myslím, že určitě, kdo tady bude, tak asi semka zajďte. Teď se tam podívat? Podívejte na ty krásné výhledy. Prostě nemůžu z toho nabažit. Už od začátku, co jsme tam vyšli, ale pořád lidi, pořád vidíte ty palmy, pořád máte to parkoviště na dohled. Takže ono se třeba na mapě zdá, že to je třeba daleko, ale jako to není nic, no. Tam je nehorší to stoupání. A už vidím, jak se valí dav lidi. Samozřejmě, kolik je, už je 30:10 a to je právě pravý čas pro ty opozdilce, turisty. Jako tento díl, nevím, co bych vám tady prostě říkal, spíš vám to tady zkusím trošku postříhat, tak jak to prostě, jak to tady fázuje, ty kopce, jak jdeme. Takže spíš si jako užívejte v tomto díle ty výhledy, jaký tady jsou a tak no. A víte, jak jsem vám říkal, že se tady právě nesmí lítat s dronem, že jsme v té zóně. Pěkný výhled, že? Teď je teda náma. Vidíte to? EasyJet. Vypadá to na Airbus A320. Právě tam v dáli, nevím, jestli to uvidíte, já to zkusím na té mapě, tak jak jsou takový ty sloupy, vidíte je, tak to je to letiště. Tady můžete vidět, odkud jsme přišli, ještě jednou parkoviště, potom útesu z druhé strany a tady z vrchu takhle dolů přijdete sem, ale podle mě tady už dáli můžete vidět ten bar,
kavárnu, nebo co to je. A podle mě se jde až tam úplně nahoru na tu vyhlídku a tam to končí. Tady je super do toho baru, kde pravděpodobně se ani najíte. Tak před chvílou tady plula loď. A ta loď je tady dole. Teďka nejde vidět. Dívejte, přivážou prostě ryby. To je skvělý. Tady si člověk může půjčit ten kajak. Tady jsou borci už na chystaní. Na i na potápění. Tak, právě jsme semka dorazili. Vypadá to tady cool. Prostě jediný baráček s palmama. Všude možně. Taky zajímavý. Další letadlo neléte, já tady chci lítat. Pěkně. Taky se naposled oral brambory. OK, co se tady můžete dát, jo? Jaký žusíky? Red Bulli, pivka se tady můžete dát. Úplně na pohodu. Ahoj, ahoj. To je fakt pěkné. Mysleli to dobře, dobré občerstvení. Před tím krpálem úplně tam nahoru, kde je ta vlastně to finále, ta vyhlídka. Lidi, jako to je masakr. Jule. Úplně vyřízené, úplně. No to se. To je hrozný. To je hrozný. Nechápeš to, tyjo. Co to má být, do prdele. Jde vidět ostrov Porto Santo. Tady měl být tak círka. 60 kiláků odsud. Zdá se mi to teda blíž. A představte si, že včera jsem se dozvěděl, že pro rok 2022 ten ostrov získal první cenu za nejkrásnější pláž v Evropě. Porto Santo. Koukejte na to. Ho. Tady bys nechtěl spadnout trochu. Nechtěl. Tak vážení, jsme na vrcholu. Už nemám slov. Koukejte. Nebylo kdysi zábradlí. Aha. Co bude tady? Přátelé, kamarádi, známí a všichni, kteří jste sledovali, byť minimálně jeden díl, tak vám moc děkuji a mohl jsem, mohli jste mě vidět naposled v mém životě. A ne, děkuji, že jste zhlédli aspoň tento díl nebo nějaký díl předtím. Rodil jsem se teďka právě po druhé a klikněte na odebírat, dokud tady nespadl z nějakého srázu. A
A tak, to je všechno z Madeiry. Zítra se vracíme domů u dalšího dílu, nevím kam pojedeme, máte se na co těšit. I když nevím na co, zas něco vydám. Čau. A klikni na to odebírat. Jen tak zjistím, že moje tvorba se ti líbí.